My se v noci lítat nebojíme. Jde jenom o to, že víme, že to není možné, o nic víc. Nerozumím vám, pane. Se mnou je to jiný. Já si ani nepamatuju, kdy jsem byl naposled opilý. Pořád vám nerozumím. No, když jsem opilej, teda, když mám skutečně na koupínu. Těžko se to vysvětluje, ale začnu být nesmrtelný. Halo, Vital Dumo. Letiště Vital Duma. Vital Dumo, slyšíte mě? Tady Santaremo. Který idiot to chce teď vzlítnout? Já. A už jsem zlít. A jestli si nedáš pozor na jazyk, tak ti ho až přistanu vytrhnu. To je dost nepravděpodobný. Co, že ti vytrhnu jazyk? Ne, že tu přistaneš. Možná by tě zajímalo meteorologické hlášení. Silné poruchy nad centrální oblastí Cordillère s nulovou viditelností v místech srážek, což znamená, že nás nikdy nenajdeš. Navíc, i kdyby ses dostal až sem, viditelnost nad runway je, opakuju, nulová. V případě, že by se ti nějakým podivuhodným zázrakem podařilo dosednout na zem, bude tu na tvý ruce čekat pár želízek. Jakmile s tebou ukončím tenhle hovor, ohlásím tě za porušení civilního letového řádu a pohrdání civilním letovým inspektorem. Bravo. A teď už sklapni a pust trochu hudby. Hudby? Máš nějaký přání? O jaké hudbě to mluvíš? O jakýkoliv. Hlavně, ať už tě nemusím poslouchat. Mám dojem, že jsi nepochopil, že mluvíš s velitelem letiště. A ty jsi nepochopil, že já jsem nesmrtelný. Cože jsi? A kašli na to. Jen mi zavolej ambulanci. Mám na palubě zraněný. Přepínám konec. Opravdu ho chcete ohlásit, pane? Buď tichá.